Hele. Počkej, stůj tady chvilku. Astra, Astra na 30. Prosím tě, dám ti omezení 3 minuty zpět. Je to z důvodu napadení úřední osoby, či zraněním té úřední osoby, jo? Denuncováky vypoutá, maty, chvaty, omezení. Myslím tě ještě u toho muže, který nám napadl kolegu, tak na žádost státní policie provedená dechová zkouška 226, promila. A je to, prosím tě, Čech nebo Sýčák? Mluví Jo, dobrý. A stačice, potřebujeme na Václava hlídky! Prosím tě, KFC Václavský náměstí! 21! Všechny hlídky, Václava KFC hned! 90, přenížu pauzu a jdu! Tvoje mi napěstí, vole! Už. Jo. Jsou tady všichni, jo? Jo. Zdrhli. Jsi šouká? Jo, dobrý. Záchranku si zavolej, určitě jo. Jo. No jasně, že určitě jo. Protáček, děko. Astra já 5, ale teďka vezeme hodiného na František na ošetření a druhý člen z 30 jede za 10 na Krakovskou a se ptat úředňák, jo? Jo, rozumím, pohodě.